Dobrý den, dneska doděláme poslední kapitolu, která nám zbývá, a to výkon, příkon, účinnost. Jsou to tři fyzikální veličiny, které už určitě znáte, když ne ze základní školy, tak ze základu elektrotechniky, tak to tady dneska připomeneme. Začneme tou první fyzikální veličinou a tou je výkon. O výkonu víte, že se značí velkým písmenkem P, a je to veličina, která vám uvádí rychlost konání práce. Jinými slovy, je to informace, za jaký čas vykonáte určitou práci. Z toho, co jsem teď řekla, je zřejmá definice toho výkonu. Říkala jsem informace, vykonaná práce za určitý časový interval. Takže V/T. Když se na tenhle ten vzoreček podíváte, tak tomuhle tomu výkonu se říká průměrný výkon. Ten přílastek průměrný já dám do závorky, protože běžně se nepoužívá a vždycky máme na mysli tenhle ten. Kromě průměrného výkonu za chvilku zmíníme ještě jeden výkon. Než na něj půjdeme, tak se zastavíme u jednotky. Vy už víte, že jednotku odvodíme z toho základního definičního vztahu. Je to práce za čas, to znamená jednotkou práce jsou džauly, jednotkou času jsou sekundy. Takže džaul za sekundu nebo džaul sekunda na méně prvou je jednotka, které se říká 1 watt. Takže jednotkou výkonu je watt. Tak jako umíte definovat newton, tak jako umíte definovat joule, tak budete umět definovat 1 watt. Takže zařízení má výkon 1 watt, pokud vykoná práci jednoho joulu za jednu sekundu. Takže ještě jednou. Zařízení má výkon 1 watt, vykonáli práci jednoho joulu za jednu sekundu. Takže umíme definovat průměrný výkon, tedy jakákoliv práce na rozpohybování auta za určitý čas, stlačení pružiny za určitý čas, zvednutí tělesa nebo vyčerpání nějaké vody z šachty v určité hloubce za určitý časový interval. To všechno jsou průměrné výkony. Kromě toho průměrného výkonu existuje okamžitý výkon. Protože je to také výkon, tak se značí stejným způsobem velkým P a je definován jako součin působící síly a okamžité rychlosti. Takže F krát V. Tady máme omezenou platnost tohoto vzorečku a totou rychlostí. Podmínka je, že velikost té rychlosti musí být konstantní. Jinými slovy, musí jít o rovnoměrný pohyb, tedy pohyb, který se děje se stálou rychlostí. Nemůže to být právě třeba rozpohybování, rozjezd toho auta. Jednotky pro okamžitý výkon jsou samozřejmě také vaty a o tom se můžeme přesvědčit dosazením tadyhle do toho vzorečku. Takže síla jsou newtony, rychlost metr sekunda na méně prvou. A když si vzpomenete na několik hodin zpátky, kdy jsme mluvili o energii a o práci, tak jednotkou práce byl joule, což byla práce, kterou jste vykonali, když silou 1 newton posunete těleso o 1 metr. To znamená, newton krát metr je právě ten joule. A po úpravě vidíte, že
ta jednotka je taková, jaká má být. Takže ten okamžitý výkon má stejnou jednotku jako ten výkon průměrný, a to 1 W. Takže máme zpracován ten první a jdem na další výkon, kterým je příkon. Protože jsem řekla, jdeme na další výkon nebo druh výkonu, tak ho značíme podobně, akorát přidáváme index P. Výkon je to, co z toho zařízení dostaneme. Je to ta vykonaná práce za určitý čas. Příkon naopak je ta energie nebo ta práce, která do toho zařízení přichází. A zase samozřejmě za určitý časový interval. Takže ještě jednou, příkon je dodávaná energie do zařízení za určitý časový interval. Jednotky zase samozřejmě vaty. A protože do toho zařízení vždycky musí přijít větší energie nebo větší práce, než z toho zařízení získáte, tak samozřejmě ten příkon musí být vždycky větší než výkon. A to, jak moc větší, k tomu nám slouží ta třetí veličina, kterou znáte pod označením účinnost. Účinnost se značí řeckým eta. A vy víte, že třeba na elektrospotřebičích máte na štítku účinnost 95%. Takže ta účinnost vyjadřuje, na kolik procent byla využita dodaná energie. Na kolik procent byla využita dodaná energie. Takže pokud účinnost je 95%, tak z toho, co do toho zařízení přichází, tedy z toho příkonu, to zařízení dokáže zpracovat nebo využít 95%. Těch 5% jsou ztráty. Takže jak ho spočítáme? Je to poměr těch dvou veličin a vzhledem k tomu, že ta účinnost nikdy nemůže být větší, než je 100%, tak je to poměr výkonu a příkonu. Pokud to necháte takhle, dostanete desetinné číslo menší než 1. Právě z téhle té podmínky, protože výkon je vždycky menší než 1. Pokud účinnost vynásobíte s tém, dostanete pak ta procenta. A zase samozřejmě ta účinnost musí být menší než je 100%. Než půjdeme na příklady, tak se na chviličku zdržíme u jednotky, kterou znáte jako 1 kWh. První otázka, jaká veličina má tuhletu jednotku. Asi si vzpomenete, že v kWh se nejčastěji udává spotřebovaná elektrická energie. Takže je to jednotka energie. A teď otázka, jaká jednotka, protože my jsme si relativně nedávno říkali, že jednotkou energie jsou džauly. Takže otázka, jak džaul souvisí s tou jednotkou kWh. K tomu, abychom si to uvědomili, nám stačí tenhle ten vztah mezi wattem, džaulem a sekundou. Takže když tady bokem si někde napíšem, že dám do hranaté závorky, aby bylo zřejmé, že se bavíme o jednotce, takže watt je džaul lomeno sekundou. To je pro nás důležité. A džaul, což je jednotka energie, z téhleté rovnice vychází jako watt krát sekunda. Takže pokud my tady kilowatthodinu převedeme na watt sekundu, tak jsme v té jednotce, kterou pro energii potřebujeme, a to jsou džauly.
Takže ten převod už by neměl být problém. 1 kW je 1000 W. A 1 hodina je 3600 sekund. Takže když vynásobíte 3600 krát 1000, tak dostanete 3,6 krát 10 na 6. Joule, nebo bychom mohli použít předponu mega. Takže 3,6 megajoule je vztah mezi kilowatt hodinou a joulem. Jenom připomenu, joule je ta jednotka pro energii, která soustavou SI je definovaná. Pokud použijete jednotku kilowatt hodina, tak se dostáváme do vedlejších jednotek a ta vedlejší jednotka má tu špatnou vlastnost, že ji musíte převádět na tu jednotku správnou, protože všechny ty vztahy jsou definované pro ty jednotky z té soustavy SI. Teď jenom pro vyzkoušení, kdyby jednotka pro energii byla kilowatt sekunda, tak jakým způsobem bychom převedli? Zase chceme se dostat na watt sekundy, to znamená kilowatt převedeme na watty, sekunda zůstává, takže 1 kilowatt sekunda je 1000 watt sekund, tedy 1000 joulů nebo 1 kilojoule. Mohla by to být watt hodina, a to už převedete sami jako první část domácího úkolu. A půjdeme na příklady. Spočítáme dva příklady. První, máme čerpadlo, jehož výkon je 200 kW. A jaké množství vody vyčerpá za jednu hodinu z šachty hluboké 360 metrů. Takže vypsané veličiny převedeme, co je potřeba převést. Takže výkon 200 kW, kilo je 10 na třetí, takže už to napíšeme jako 2x 10 na pátou watu. Hodinu převedeme na sekundy, takže 3600 sekund. A není tady žádná rychlost, natož konstantní, takže vyjdeme z toho základního vzorečku pro výpočet výkonu, tedy práce za čas. A já jsem vám říkala, že tou prací může být jakákoliv energie. Energie na rozpohybování nebo tady v tom případě na změnu potenciální energie, na změnu z hloubky H 360 metrů. Takže tady v tom případě v čitateli místo té práce budeme mít potenciální energii. A čas nám zůstává. Potenciální energie, tíhová potenciální energie, MGH, lomeno T. No a naším úkolem je vyjádřit, jaké množství vody. Takže nejprve vyjádříme hmotnost a pak se budeme bavit o tom, v jakých jednotkách bychom to množství, tedy ten objem, vyjádřili. Takže první, co vyjádříme, je ta hmotnost. Zbavíme se zlomku. Výkon krát čas se rovná M krát G krát H. No a teď už ta hmotnost. Výkon krát čas lomeno tíhové zrychlení krát hloubka. Můžeme dosadit. Výkon 2x10 na pátou. Čas 3600 sekund. Ve jmenovateli tíhové zrychlení v našich podmínkách počítáme z 10, abychom nepotřebovali kalkulačku, a hloubka je 360 metrů.
Když se na to podíváte, tak 3600 sčítatele se nám pokrátí a zůstane nám hmotnost 2×10^5 kilogramu. A vzhledem k tomu, že chceme objem, tedy to množství, a je to voda, tak vy víte, že u vody litr odpovídá kilogramu. To znamená, ten údaj 2×10^5 kilogramu je v litrech 2×10^5 litru. A dopočtěte mi výsledek v hektolitrech. Takže to je první příklad, kdy jsme si připomněli definici výkonu s tím, že tou prací může být jakákoliv energie. Takže první příklad hotov a jdeme na druhý. Druhý příklad. Elektromotor má příkon 20 kW. A zvedá kabinu výtahu o celkové hmotnosti 600 kg stálou rychlostí 3 metry za sekundu. A naším úkolem je spočítat účinnost. Úmyslně jsem vám tady potrhla stálou rychlost, abyste si uvědomili. Převedeme jednotky 20 kW. 20×10^3 W. Máme počítat účinnost. To byl poslední vzoreček, který jsme si uváděli. Byl to poměr výkonu a příkonu. Příkon máme, výkon je potřeba spočítat. Znovu se vracím k tomu přívlastku stálá rychlost, abych vás navedla k tomu, že v tenhle ten okamžik z těch dvou výkonů budete počítat ten okamžitý výkon. Takže připomenem, okamžitý výkon jsme říkali, že je působící síla krát okamžitá rychlost. Působící síla. Pokud zvedáme těleso o hmotnosti 600 kg, tou silou, která pracuje, je vlastně tíhová síla, tedy M krát G. A krát ta rychlost. Takže spočítáme, znovu opakuju, okamžitý výkon 600 kg krát tíhové zrychlení 10 krát 3 metry za sekundu. Takže výkon 18×10^3 W. No a zbývá už jenom dosadit do té účinnosti. Takže 18×10^3 je výkon, příkon byl 20 kW. Takže 10^3 se nám pokrátí, 18 děleno 20, 0,9. Takže účinnost buď 0,9, anebo když vynásobíte STEM, tak 90%. Jenom připomínám, ta procenta jsme dostali po vynásobení STEM. Až dostanete příklad, kdy budete mít zadanou účinnost a budete počítat cokoliv jiného těch možných veličin, tak nezapomeňte, že ta procenta zase musíte převést na to desetinné číslo. To znamená tím STEM vydělit. Takže tímhletím máme ukončenou kapitolu třetí práce výkon energie. Takže pro dnešek děkuju.